Milí sousedi, dobrý den. Jmenuji se Dalibor Levíček a mám tu radost, že vám můžu představit nováčky v komunálních volbách, kandidátku Sousedé z Líšně. Já jsem na té kandidátce první, ale my nejsme stranická kandidátka, nemáme šéfa. A tak dovolte, abych vám všechny ostatní sousedy představil takhle, aby tu s námi mohli být. My kandidujeme pod číslem 1 a chceme na jedničku spravovat Líšeň ve všech oblastech. Ale nejenom to, chtěli bychom tomu vždycky dát i něco navíc, protože spousta z nás už to dělá. My jsme v Líšni aktivní, rádi dáváme svůj čas a podle toho jsme si vybrali i naše motto pro místo, kde žijeme. Chceme Líšeň přátelskou, otevřenou, čistou a zelenou. A jestli chcete taky takovou, tak budeme rádi, když do toho půjdete s námi a dáte nám ve volbách svůj hlas. Jsme jednička, jsme vaši sousedi. Ahoj Líšňáci, bydlím na pomezí Staré a Nové Líšně, proto jsou mi obě dvě tyto části velice blízké, od Kostelíčku přes Rokly až po Vinohrady. Já ani moji kolegové nejsme žádní politici, což považujeme za naši velkou výhodu. Na základě jednoduchých principů, abychom se nám Líšni žilo ještě lépe, jsme zvolili náš volební program. Jako první bod je bezpečnost a doprava, kdybychom rádi zavedli kamerový systém a více pochůzkářů městské policie v ulicích. Jako druhý bod jsou obecní byty, kde bychom rádi znovu obnovili privatizaci a do rekonstruovaných bytů začali zavádět klimatizaci, případně venkovní žaluzie. Třetí bod je rodina, kdybychom chtěli rozšířit volnočasové aktivity a zasadit se o výstavbu domova důchodců. Čtvrtá část je účelné stavby a doprava, kdybychom se chtěli věnovat zejména dopravě a problematické křižovatce u Lidlu. Takže teď už se těšíme pouze na vás. Již 8. rokem společně s vámi měníme Líšeň. Problémů je v takto velké městské části mnoho, od těch drobných až po ty velké. Vždy však dbáme na to, abychom rozhodovali s těmi, kterých se problémy týkají. Proto jsme uspořádali více jak 80 veřejných debat a závěry z těchto debat přenesli do rozhodování samosprávy. Toto považuji za nejdůležitější práci starosty a proto s vámi komunikujeme a i nadále jsme připraveni komunikovat. Pro následující 4 roky máme tyto priority. Zřízení pečovatelské služby pro seniory, neboť městská část 27 000 obyvatel si ji zaslouží, výstavba domova pro seniory, zvýšení bezpečnosti a úklidu veřejných prostranství, zachování dostupné zdravotní péče a kvalitního školství. Pokud to vidíte stejně, pojďme měnit Líšeň společně. 5. a 6. října přijďte k volbám a podpořte nás. Zastupitelem městské části Líšeň jsem od roku 90 po celé to období do dnes. Získal jsem tedy, myslím, dostatek zkušeností na to, abych mohl vést naši kandidátku, která si dala za cíl podporovat vše dobré, všechny ty dobré nápady a korigovat, upravovat a vysvětlovat problémy, které jsou u některých nápadů těch zastupitelů, kteří budou pracovat s námi. Co korekce v našem pojetí by znamenala? Víme všichni, že je tady nedostatek cyklostezek na pojení kolem do Líšně. Tak, jak se to ale dělalo, to není možné. Vážení občané, kandiduji za hnutí ANO 2011. V naší Líšni se nám v minulých letech podařilo mnohé změnit k lepšímu, ale hodně cílů ještě před námi zůstává, které bychom chtěli prosadit a zrealizovat. Například chceme zrekonstruovat budovy patřící městu, vytvořit v nich prostor pro nové služby, vybudovat byty pro seniory, startovací byty pro mladé. Prostě podpoříme každý smysluplný a rozumný projekt, ať již se týká dětí, dospělých nebo seniorů. Já sama mám již velké děti. Své osobní cíle jsem si splnila. Nyní bych chtěla svůj čas věnovat práci v komunální politice a naplno se věnovat rozvoji Líšně. Tímto bych vás chtěla pozvat ke komunálním volbám. Přijďte, dejte nám svůj hlas a společně uděláme Líšeň ještě lepší. Vážení spoluobčané, sousedé, kamarádi,
Po celou dobu trvání předcházejícího volebního období jsme se k vám chovali otevřeně, transparentně, respektovali vaše názory a naslouchali vašim potřebám. Za každého člena naší strany můžu říci, že nikdo z nás nemá zájem na své sebeprezentaci nebo realizaci vlastních politických ambicí, ale máme zájem na tom se podílet na rozvoji Líšně, v níž i my sami žijeme. Některá témata a projekty se nám podařily dokončit, v některých jsme teprve na začátku. Za všechny bych chtěla zmínit zejména elektronizaci veřejné správy, aby online přístup ke službám veřejné správy byl dostupný pro všechny, rozšíření pravomocí městské části, aby o věcech městské části rozhodovali ti, kdo v ní skutečně žijí, výstavbu tramvajové trati na ulici Holcova a rekonstrukci náměstí Karla IV., což dle našeho názoru povede ke zlepšení dopravní situace. Přijďte nás podpořit a přijďte k volbám. Jmenuji se Eliška Vondráčková a stojím v čele kandidátky koalice Spolu v Líšni, spojení členů KDU, TOP 09 a nestraníků. Vytvořili jsme ji proto, že nám na Líšni záleží, považujeme ji za svůj opravdový domov. Záleží nám na tom, aby lidé v Líšni měli k sobě blízko, byla mezi nimi důvěra a dobrá atmosféra. Není důležité, jestli jsme z té či oné strany, nebo jestli jsme s žádnou z tradičních stran nespojili. Záleží na tom, jestli nám jde o stejnou věc. A nám o ní jde. Nabízíme vám svoje zkušenosti z politiky na celostátní, celoměstské i místní úrovni, svůj čas, energii a chuť pro Líšeň pracovat. Chceme hledat taková řešení, která nám všem umožní spolu v Líšni žít ještě lépe než doposud. Dobrý den, mé jméno je Miriam Nivoltová-Fišáková. Pracuji jako vědecký pracovník v Archeologickém ústavu Akademie věd v Brně a v Líšni žiju už 11 let se svojí rodinou. A rozhodla jsem se kandidovat do zastupitelstva z důvodu, protože vidím mnoho problémů, který tady Líšeň má a chtěla bych vlastně se svými zkušenostmi a prací pomoct vyřešit některé z těch problémů, které Líšeň trápí, protože mi na Líšni záleží, je moje srdcová záležitost, za těch 11 let mě velice přirostla k srdci. Ráda bych, aby Líšeň byla společným místem jak pro mladé, tak pro staré a svojí prací k tomu rozhodně chci přispět. Vážení spoluobčané, když jsem přebíral vedení líšenské ODS, byla v krizi. Opustila nás polovina členů. To se podařilo překonat. Přišlo mnoho mladších, aktivních lidí, kteří do místní politiky vnáší svěží vítr. Chceme sjednocovat, proto kandidujeme společně se Svobodnými a podporou spolků jako Brno Autem a LOS, abychom měli větší sílu prosadit potřebné změny. Co chceme? Za prvé, prioritou radnice musí být péče o veřejný prostor. Musíme ji zlepšit, od údržby zeleně až po bezpečnost. Za druhé, budeme podporovat a usnadňovat život všem aktivním lidem, ať jsou to podnikatelé, spolky nebo sportovci. A za třetí, v rozpočtu zvýšíme podíl investic a pustíme se do velkých projektů, jako je náměstí Karla IV. A připravíme věci, jako je bazén, pořádný kulturní sál nebo sportovní hala. S vaší podporou to můžeme dokázat. Volte ODS s podporou Svobodných.